mám dotaz. Mohu uplatnit latinu ve svém oboru? Jakému oboru se hodláte věnovat, studente? Pracuji jako skladník ve šroubárně. No, i skladník ve šroubárně si může přečíst Vergilia v originále. Tak si vás píši. Ale... Jak se jmenujete? Blaha, já ještě nejsem definitivně... Budete docházet i každou středu ve 14 hodin, mlho. A nyní si napíšeme takový průzkumný diktát. Tak a připravte si papír, připravte si násadky pera, inoust. No a budeme diktovat. Sveřepí, šakali, zavile, vily, nabílí, měsíc.